Dnes nám došel další balíček, je ze Sportissima, objednávali jsme ho v pondělí, v úterý jsme změnili dodací adresu a dnes, tedy ve středu, nám balíček došel. Zabalení je vzhledem k obsahu, což jsou rukavice, v pořádku, je to nerozbitné. Jediné, co se nám nezdá, je změna adresy, která by se mohla asi jednoduše utrhnout a kurýr by pak nevěděl, kam to má dovést. Nicméně se podíváme dovnitř a zjistíme, jak vypadá obsah. Rukavice jsou tam samostatně, bez nějakého obalu, takže musíme dávat pozor na stříhání. Tady máme dodací list, odstoupení od kupní smlouvy do 14 dnů. A rukavice. Zásilka došla včas, ve smluveném termínu. Jedinou výtkou je igelitový obal, při jehož otvírání můžeme poškodit textilii, která je vevnitř.